máme bod 3, žádost o odkoupení pozemku v lokalitě na koupaliště. Tak dobrá, drahou, až jsme ještě na hromu polise, aby to zapsal. Takže já bych vás informoval, že občan Josef Portmajer, Pernerova 391 10, zpráva osobu je majitelem pozemkové parcely 618/4 vrchy, žádá nás o odprodej městských pozemků parcelní číslo 6/618/6 Karl Hledky a 1156/6 ochrany území Hledky Ličice na Vltavu. Takový je stav, byla doručena, tedy občana, který žádá tyto pozemky a prodat jen. Otvírám diskuzi. Já bych měla stejný dotaz, jaký tady nazněl odpověď k předchozímu bodu. Že jste to mohli něco bližšího k tomu. Je to zpětná, takže je to takové nedávné. A co tedy k nám to můžete říct bližšího? Tomu pánovi, tomu záměru. Není tady pan přítomný, není, jo, já bych náhodou špatně nehovořila někomu, kdo by to uměl sám nám odpovědět. Já jsem se s tím pánem setkal, nikdy, i když jsem to netušil, že podám tuto žádost, se setkal jsem s ním někdy v průběhu ledna, je to tedy občan německé národnosti, který podniká, vlastně to podnikatel, že bude takovým 60 let. A nevím, jakým způsobem se zhlídnul v Ličicích jako městu, ale on vyhledal, mě vyhledal proto, protože zjistil, že my jsme koupili ten, v té lokalitě taky pozemek a máme s ním podobné záměry. A protože se dozvěděl od stavebního úřadu, že na ten pozemek jeho nebo ten soucit, jak je přesně, jak to je, musí být zpracován taky regulační plán a on věděl, že my jsme před, stojíme před úplem a sestavit regulační plán, tak chtěl prostě nějakým způsobem spolupracovat. Ty návštěvy se odehrály celkem dvě a pak se ta strana toho zájemce odmlčela a nic. A pak přišla ta žádost, o které tady bylo hovořeno, a protože já jsem se mě podařilo zapomenout to jméno toho člověka, se kterým jsem jednal v lednu, tak mě to moc neříkalo. Myslel jsem si, že by to tady mohl být on, protože není to pravděpodobný, že najednou se objeví někdo nový. Takže ten člověk má záměr toto území využít tak, jak je stanoveno v územním plánu, to znamená obytové na výstavbě. Domnívá se, že já jsem hovořil včera večer, protože tohle jsou před dnešním zasedáním, jsem si ten některý věci ještě objasně, jsem hovořil s tím jako realitní makléřem, který mu zprostředkoval koupit toho pozemku úplně u silnice, který vlastně pan Rajemic v letech, protože na jeho samotného jsem spojený, nevím, to jsem si myslel, tak jsem mluvil s makléřem a ten říkal, ten mě sdělil, že je to záměr prostě ty náklady, které bude bezprostředně nutno vynaložit, aby se připravil pozemek toho pana Rejnice, který je, jak jsem zjistil pohledem do katastru, jenom asi 9000 metrů čtverečních, tak jsem natolik velký, že by se mu to nevyplatil. Takže on, ten radní makléř, se domnívá zřejmě oprávně, protože s ním je daleko častější styku, než tedy jsem byl já, tak se domnívá, že on chce tu svoji akci rozšířit na větší plochu, aby sítě, které bude muset vybudovat, které by musel vybudovat tomu pozemku bývalého vlastníka, pana Rejnice, se mu nějakým způsobem měli šanci vrátit. Čili
občan německé národnosti, majitel pozemku panu Renicovi má zájem o koupi pozemku města s tím, že by je využil tak, jak je stanoveno v území plánu města Lučice, to znamená bytové výstavby. Jestli můžu to doplnit, tak bych připomínám, že by tady dneska vůbec ani možná mluvit o tom, že jaké musí panu Portmajorové prodávat nějaké pozemky. No, to je tak, že on prostě požádal, tak se to projednává na zastupitelstvo, upřesnění o tom, že vlastně se souhlasí nebo nesouhlasí záměr, a pak se to musí prostě prezentovat a nejenom na úřední desce 15 dní před jménem zastupitelstva, ale to musíme prezentovat prostě v novinách, na webových stránkách, na úřední desce a dále. A jak tady píšem, udělat nějaké znalecké postupy, které jsme dělali daleko, na daleko menší věci. A pak samozřejmě, pokud se přihlásí na dále, nebo někdo jiný, se můžeme zabývat teda tím, komu to prodám. Jasně. Paní Ženko. Já bych někdo doplňala, že to je zřejmé, ale tím, pokud zastupitelstvo řekne ano, tak vlastně otvírá cestu prodeje toho pozemku. A my tedy víme, že zásadním rozhodnutím, jestli se takhle bez jakéhokoliv zpracovaného záměru chceme do toho pustit nebo nechceme. Protože teď jsme vlastně slyšeli informaci pouze, která ústní, že otázka, který vedl svou firmu nějaká jednání, já nejsem nějaký detektiv, ho bych zkoumoval, protože ty pánové, ale prosté nahlédnutí do některých veřejných jako zdrojů je vidět, že ti pánové, co jsou tady ten, který zmocnil a ten, který je zmocněn, vlastně spolupracují i v nějaké společnosti a tak, takže to jsou zajisté lidé, kteří mají nějaké záměry a zajisté, když v tomto oboru podnikají, tak je umějí specifikovat a tohle to je pro mě hrozně málo i s tím, že se teda ani ten zmocněný pan advokát se prostě nedostavil. Ona ta výměra je velká pro ty, kteří třeba ty materiály nemají před sebou, nebo to nějak nevnímají, tak jestli se nepletu, to asi 28 tisíc metrů čtverečních. Takže to opravdu teda to velká výměra a doporučuji všem zastupitelům, abychom se nad tím vážně zamysleli, protože jak si nyní se objevuje jedna aktivita dvou různých majitelů, nebude většina developeři, ale majitelů, kteří chtějí s těmi pozemky něco dělat a podívat na nich. A je to vlastně jedna aktivita na druhou a my bychom to území měli vnímat jako celek a za město, za zájemní města. Já bych ráda navázala na rozčíkání Jirka Krtová, protože město nevlastní příliš mnoho hodných pozemků, které v budoucna mohou odnášet nějaký rozvoj. Jeden zajímavý pozemek jsme prodali Žerádě. To jsou další dva poměrně významné pozemky, které v okamžiku, kdy se rozhodne o prodeji v době, kdy nejsou zasíťované, kdy nejsměnil tu regulační plán, tak mají nižší hodnotu, než když je zasíťuje město ve spolupráci s jinými investory a potom nějakým způsobem bude třeba prodávat. Takže já za sebe mohu říct, že já s tímto záměrem nesouhlasím, kdybychom teďka rozhodovali o tom, že budeme chtít ty pozemky prodat. Děkuji, další. Já bych měl stejný dotaz zase jako v tom minulém bodě. Jestli rada města tím odprodejem pozemků sleduje nějaký velký příjem do rozpočtu města a zda s tím má s tímto velkým příjmem, což v tomto případě jako příjem bude podstatný, tak zda a jaké s tím má další záměry. Tak. Rada při svém uvažování nad tím prodejem vychází z toho, že dle územního plánu se jedná o lokalitu, která je určena bytové zástavby. Nyní po mnoha letech nastává aktivita, kdy ta lokalita se začíná oživovat a já vám odpovím na to otázku přesně, musím to předu tím letím. Takže že nejenom nejedná se v té aktivitě jenom skupinu podnikatelů, developerů, ale prostě podnikatelů z Lipčic, to znamená Urbánek a spol, už to tak řeknu, promiň,
se o další ještě firmy, jako je firma CT Group. A z druhé strany je to záležitost, kterou koupil ten pan Fortmayer, takže rada uvažovala nad tímto, že by bylo pro rozvoj města výhodné, kdyby celá ta lokalita podle budoucí komunikace, která vznikne nezbytně podle těchto pozemků. Ještě chtěl říct, že se hlásí další majitelé, konzultují zde, kteří tam vlastní pozemky, a to je pan Křivánek, Libor a další, tak tyto samozřejmě vybudují komunikaci a vznikne tam to, co je v územním plánu, a to je zbytová zástava. Jaký tím sledujeme cíl? První je rozvoj města. A vy jste se ptala na konkrétní finanční příjem do pokladny města. Já nemůžu si dovolit teď říct, jestli to bude 600 Kč za metr nebo třeba 800 Kč za metr, to já teď nevím. Ale k tomu právě slouží ta aktivita, aby jsme tuhle situaci rozkoumali, ale v žádném případě dneska samozřejmě nic jiného, než dali podnět tomu, aby se zpracovali příslušné znalecké posudky, aby se také provedly sondy, protože, jak víte, jedná se tam místy až 7 až 10 metrovou navážku nejenom škváry, ale i odpadu ze šroubárny a možná i nějakého komunálního odpadu, to už si nepamatuji. Takže my, pokud by k budoucnosti došlo pro prodej těchto pozemků, tak bychom nejenom rádi ty peníze inkasovali do obecní pokladny, ale taky bychom řekli a měli bychom rádi tam nějaký gebír, certifikát, papír, který by nás mohl ochránit toho, aby jsme prodávali dílo se skrytou vadou. Tomu, že říkáte, že je potřeba zpracovat nějaké posudky, že tam je zanáška, jsou všechno podklady, které se dají zpracovat v rámci přípravy toho regulačního plánu, protože tam se musí zpracovat komunikace, zasíťování, místa, kde se bude vsakovat dešťová voda. A geologický posudek může být součástí těchto projektové dokumentace, takže se nemyslím, že je nutné, aby tyto posudky teďka zpracovávalo město, no to vede, když nejsme jistí, to skutečně chceme prodávat. Tak další. Já jsem dostala odpověď, jestli to můžu. Jsem dostala odpověď na tu otázku, zda město má s tím přijde nějaký už teď konkrétní plán. Teď jsem to pochopil. Jestli co s těmi peněžmi, to je na rozhodnutí zastupitelstva. Takže rada města se rozhodla teď prodat pozemky, které nejsou zasíťované a o nich víte co? Že ve výhledu v nějakém výhodovém horizontu, když je zasíťuje, budou cennější. Tak já v tom vidím něco, že město potřebuje ty peníze teď moc dřív, než ty pozemky zasíťuje a než ty pozemky získají na své hodnotě. Já jsem se to teď starám o rychlosti spočítala, jestli tam nějaká ukážka počítá správně, ale je to 30 000 metrů cca. No. A na jednání investiční komise zaznělo, zazněly částky 600 Kč za metr před zasíťováním a 1000 Kč za metr po zasíťování. Rozdíl těchto dvou částkách při této výměře je kolik? 10-12 milionů. Tak ptám, proč se město chce těch pozemků zbavit v tuto chvíli? My jsme měli zbavit do pozemků, ono zbavit se znamená zahrít. Ne, že jsme zbavit se, ale jestli je nějaký pro další investiční záměr? Ne, v tuto chvíli. Pokud přijde takový mimořádný příjem do pokladny města z těchto pozemků, které budou nabídnuty k prodeji, eventuálně dalším úkonům, tak je na usnesení zastupitelstva, jestli to bude. Nechtějte, abych si cokoliv vymýšlel, cokoliv. Cokoliv, co by se odhlasuje, vám bude to zákon. Takže ano, může to být i ta částka, i tak jsem si ji já propočítal. Ale samozřejmě nevím, jestli ta částka bude přesně 10, nebo přesně 12, nebo i více. Jo. Takže konkrétní záměr, kam se ty peníze, to je strašně brzo, nemám. Tak nějak, jsme dělali nějakou cenu, ale dokonce zasíťování, protože to zasíťování stojí peníze. Určitě, já jsem se ptala jenom rady města, pana starosty a ostatní, zda nemají nějaký konkrétní záměr, o kterém my teď moc nevíme, na který ty peníze... Pani Žinko, nemá žádný konkrétní záměr, že by třeba chtěla postavit sportovní hlavu. Přesně tak. Teď nevím, ale... Existuje nějaký odhad, kolik teda bude stáčovat, kolik by stálo zasíťování takové velké plochy? Podívejte se, já vám teď chci říct, že jsme otázku zasíťování neotvírali, protože
tuto otázku jsem si v minulosti ani nedovolil položit, protože když jsme se bavili o nákladech na potenciální naši účast při regulačním plánu, tak víte, že to bylo řádu desítek tisíc až do 100 tisíc. A vy víte, že zasíťování těchto pozemků bude otázkou řádu milionů korun. Čili to není na pořadu dne. A dneska je na pořadu dne něco jiného a nemáme na to, nebudeme zasíťovat. Věřím tomu, že si se rozhodne. Já nejsem si jistý, jestli když by nám teda pozemky nezasíťovaný za nějakou cenu, nebo když se zasíťují, o kolik teda skutečně tu hodnotu a ten zisk zvednu nebo nezvednu. Třeba tady zaznělo, že to zvednu a že budu mít ten větší zisk, ale nevím, je tady to zase. Když to připomenou ty doplnění, že město by si teda v tom případě hralo na developera a udělalo by obrovskou investici na pozemcích, na kterých je zhruba 7 metrů na vážky, na kterém se někdo známe všeobecně, že se vám překládal vodovod, protože byl 7 metrů na vážce. A město teda zasíťuje pozemky a bude čekat potom, jestli někdo ty parcely koupí nebo taky nekoupí a bude v tom vložené peníze. To je to, že se podné teda, když to je 0,5 metrů. Tak jak jsme ještě řekl, tak jak jsme o tom hovořili na radě, v těch prvních úvahách přiznávám bylo to, že by se ty pozemky skutečně mohly, a říkám, jedná se o úvahy, nikde nebyly napsané. Mohli bychom přistoupit k regulačnímu plánu, mohli bychom například to zasíťovat, mohli bychom to zpátřičně dobytem, ono se podá docela jednoduše spočítat, kolik by to bylo, zhruba. Mohli bychom to udělat, ale byla proto taková nechuť tady v tomto zastupitelstvu, že si myslím, že toto prostě už nebudeme dělat v žádném případě. To jsme si vyříkali na radě. Jo. Není teda v záměru rady, že by se teď mělo připojovat k regulačnímu plánu jakýmikoliv částkami a že by se mělo něco zasíťovat už vůbec. Já bych ještě otevřel jeden pohled na tu záležitost, kterou jsme taky probírali na radě, která nikdy nebyla zapsána, a sice, že si myslíme, že zájemců tohoto druhu na zakoupení a zasíťování pozemků naši tohoto druhu si myslím, že se nevyskytuje mnoho. Nevíme to, ale zatím se jako vyskytí jediný. Já bych to rozumím. Já vás nepřepuštu. Aby vás nebolel, takže já bych rád taky, abyste uvažovali tímto směrem, že tedy tím, že se stane ten územní plán před lety, do kterého se zahrnují tyto pozemky, tak ti, kteří to tam navrhli, a tak považovali za správné, aby se město rozvíjelo, to znamená, aby se tam ty pozemky připravili, aby se tam ty domy stavili. A naše odpovědnost je, samozřejmě v prvé řadě o rozvoji toho města, v druhé řadě o peníze, ale měli bychom všechna tato hlediska nějakým způsobem propojit. Abychom tedy tím, že se třeba soustředíme jen na peníze, tak nestratili, jak říkáme, developera nebo investora, který chce ty pozemky zasíťovat. Vemte si to, že tedy ta oblast, že by to mohl být takový velký impuls pro tu oblast, že se skutečně ta komunikace dostaví. Ta se nedostaví, když tedy Urbánek a Spol tam zasíťujete jeden hektarů 13 000 metrů. Se nedostaví, tam byly končit někde v jedné pětině. Že? A je tady příležitost tedy nějakým způsobem uvažovat o tom, že ta celá oblast nakonec bude ty Lipčice, Lipčice prostě se rozrostou, tam se když snad podíváte na Lipčice, na to území, tak je to takový rohlík a tyhle ty pozemky jsou krásně ve středu toho nezastaveného území. Tak nikde není řečeno, že nemůže to být nějaká kombinace těchto názorů, které tady byly řečeny. To znamená, může město jeden pozemek zasíťovat a pozemky prodat a druhou část prodat, nebo tedy zasíťovat všechno, ale s těmi riziky, které tady byly řečeny, znamená zasíťujem, 2,5 hektarů je 10 milionů, cca investice, a budou tam ty peníze ležet
rok, 2, 3, 4, 5, možná ne. A to není ani hrozba, ani nic, to je prostě jenom informace pro to, aby se tady rozvinula konstruktivní debata o tom, jak nejlépe nám naložit s těmi pozemky. Já si mohu teď navázat na to, co říká pan inženýr, v několika bodech. Jednak si myslím, že nemůžeme tady vést konstruktivní debatu nad něčím, čemu nemáme žádný materiál. Tady máme jenom prostě záměr, jestli teda město bude prodávat pozemky nebo nemáme tomu jakýkoliv finanční rozbor, kolik by se pozemky daly prodat po zastupování, kolik by stála investice do dopravní veřejné infrastruktury, nemáme ty čísla, ale máme se tady začít tím rozhodovat. Prašíte nás tady tím, že my se ženeme developera, nebo že nám developer uteče, to se nepatří. Částka, za kterou budeme prodávat zasíťovaný pozemek, jestli je 1000 Kč za metr čtvereční, nebo je víc, zase nevíme. Zase jsou tady hození doplené na nějaké čísla, si kterých bychom si měli vygenerovat něco, ale nemáme k tomu jediný relevantní podklad. Takže si myslím, že pokud máme být konstruktivní debatu, tak tento bod na toto zastupitelstvo nepatří a má sem přijít v okamžiku, kdy budeme mít čísla, ne teď. Já bych ještě k tomu ráda dodala, že tady vlastně ta vyjádření, která zazněla od vedení města, si i odporují. Na jednu stranu jakoby strach z toho, že teda teď je možná unikátní příležitost a nikdy už nikdo ten pozemek nebude chtít. Na druhou stranu je to, že tyhle ti pánové prostě spolu podnikají v nějaké firmě a jako kdyby toto propadá, tak ty peníze nebudou vyrazovat komínem do hlavy v Čicích a nebudou se o to pozemky zajímat, takže aniž bychom třeba znali místní lidské souvislosti a nějaké tušené zájmy v tom území a bylo to jenom jaksi vytrženo z kontextu a bylo to jenom zájem těch pánů z té společnosti, tak stejně už by to byla věc na velkou zamyšlenou a na připravení s čísly a s fakty. A ta čísla a ta fakta nemáme a pokud tedy zastupitelé chtějí mít odpovědný přístup ke správě svěřeného majetku, nikoliv jí vlastně má svěřeného, tak podle mého názoru by toto měli velmi zvážit i s tou odpovědností. Dobře, tak tuto chvíli si dovoluji vyhlásit 5 minutu. Jak nám někteří signalizují přestávku, zastupitelé, kteří to navrhují, se poradí. Jo? Děkuji. Pojďte se mnou. souhlasí se zpracováním znaleckého posudku na vyšší ceny v místě obvyklé a nákladové studie zasíťování předmětných pozemků za účelem rozhodnutí o dalším posudku.
Tak, teď pokračujeme diskusi. Ano, pokud diskuze není, teda tak já bych se ještě dovolil k novému doprovodné usnesení. Nyní zastupitelstvo města ukládá radní města vypracovat koncepci nakládání s místními pozemky určenými zástavbě. Je to souhledem na to, že těch projektů je poslední dobou mnoho a prodáváme je ad hoc, což je špatně. Můžu k tomu říct jednu věc. To je trošku, je to sice rozumné, ale není to předmětem tohoto bodu. Takže můžeme v dalším bodě, nebo jako, ale my se teď bavíme o něčem trošku jiném. Takže já bych osobně si myslel, že přejít z jednoho pozemku do jednoho pozemku na generální studii, já vím, je generální studii, na všechny pozemky bych myslel, že v tomto bodě teda asi ne. Pane paní, že to se hlásí. Já vím, že pan profesor tím asi dává informaci svým kolegům, jak bude probíhat hlasování, ale já si dovolím konstatovat, že těmi pozemky je opravdu v poslední době nakládáno, tak jak nakládáno je. A dovolila bych si tedy navrhnout, protože předpokládám, že všichni nebudete souhlasit, pan starosta vám dal avizo o svém názoru. Můžete, když tak vypustit z těch dobrovolných komentářů. Toto mi vkládáte, paní, že je to do úst něco, co jsem neřekl, takže pokračujte. Tak já potom vydám, jestli teda mohu. Já to vezmu od začátku. Každý zastupitel má právo dát nějaký návrh a já mám tomu návrh procedurální, abyste s tím hlasováním neměli problém a jak si neschodili sami sobě ten bod A, který jste si už teďka projednali, takže bychom o bodu A a bodu B hlasovali samostatně s tím, že to, co jste si přednesli vy ústy paní doktor Plužové, by bylo A, toto by bylo B. Očekávám, že možná někdo si vzal nějaké C, které to z toho jakoby úplně dostane pryč, ale to je zase vaše právo a my ho musíme respektovat, ale žádám, aby o tomto bodu v každém případě bylo hlasováno, protože zastupitelem souladu se zákonem obcí to bylo narušeno, takže můžeme. Já bych ještě upřesňující dotaz, prosím tě, mohl bys ještě říct jednu, až to tady už asi nepochopil, jako o které pozemky by se bude? O všechny nebo o městské? Obecně určitě o městské pozemky. O městské pozemky. A my se vytvořila koncepce prodeje, případně prodeje, jako nakládání a prodeje. Já položím otázku, kterých, jo. Tak na bytovou výstavu, já už žádný zajištit nevím. No tak třeba na tyhle pozemky a předpokládám, že pokud přijde nějaká otázka pro dalších, včetně nějakého dalšího majetku, tak je tady otázka, jakým způsobem se k tomu městu postaví. A my jako zastupitelé teď můžeme mít vodítko, podle kterého pracovat na tom vodítku, na kterém se shodneme. Na tom vodítku se shodneme vy, ale aspoň to nějaké vodítko bude, podle kterého postupovat. Takže si nějaký návrh možná skutečně ten To je doplňující návrh. Dobře, tak já vnímám toto, jak bylo konstatováno, abych to pochopil jako protinávrh. Takže, můžeme, my bychom poprosili o našich pětnit. Jo. Chcete jít na hodu? My můžeme jít klidně k nám. Ale ke zpracování
variant způsobu využití městských pozemků nad lokalitě nad koupalištěm. Můžu to ještě přečíst jednou? Dobrý, stačí. Myslím, že to je jasný. Máme teda zde závěr a protinávrh, budeme ještě diskutovat. Já bych doplnil si otázku, co jsou to varianty, jako v tomto případě? Máte, co tím míníte? Varianty. Odprodej pozemků tak, jak jsou dnes, odprodej pozemků po zasíťování, využití pozemků nějakým dalším jiným způsobem, výstavba sociálních bytů, výstavba nové školky a podobně. Jasně. Možná někdy doplníte. Já bych se určitě doplňal, pokud tady bude navrhovatel zkoušet z toho, co to má vlastně být, tak nikdo z nás tady nemá ten záměr zpracovaný, proto navrhujeme, aby byl zpracován a mohli jsme se odpovědně zamyslet na tohleto problematikou. Takže zde máme návrh a protinávrh. Na druhou, aby jsme ho hlasovali o věci, budeme hlasovat o protinávrhu. Jistě vám je jasný, tak jako přednesla Tereza Nehasilová. Já to řeknu za sebe, jestli jsem ho pochopil. V podstatě do určité míry je to totožné, ale ten závěr je teda v tom, že pověřuje radu města zpracování variant pro další využití těchto pozemků prostoru na koupaliště. A pak máme návrh, který přednesla. Čili nejdřív bychom hlasovali o protinávrhu, pak si přečteme návrh. Kdo je proto, aby protinávrh, tak jako přednesla Tereza Nehasilová, společný protinávrh, aby byl přijat? 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5. Já si napíšu 4, 5. A nyní bych poprosil paní doktorku Úřevou, jestli by nám ještě jedno, protože by nám přečetla návrh. Svůj protinávrh. Zastupitelstvo města bere na vědomí žádost Josefa Kochmajera, Prejnerová cesta 91/10/8, odprodej městských pozemků, parcel číslo 618/6, v katastrální území Letky, obvodíře 16 087 m2 a parcely 11, 56/6, katastrální území Lidčice na Kotalu, úměře 12 064 m2. Zastupitelstvo města souhlasí se zpracováním znaleckého posudku na vyšší ceny dotčených pozemků v místě obvyklé a nákladové studie zasíťování dotčených pozemků za účelem rozhodnutí o dalším postupu. Děkuji. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Proti zdržel se nikdo. Kdo je proti?